Takže čus lidi, já vás vítám u novýho videa a dneska se teda podíváme na otravného pomeranče. A levicová porada! A podíváme se na Emonga, se nám dá Emonga kolem. Pane bože, příšerné, opravdu takhle vypadáme zevnitř. Sranda vnitř video, jak jsem viděl. Měli bychom někoho vyhodit z lodi. Normálně bych hlasoval pro podezřelého z vraždy, ale popravdě vyhodil bych nejradši oranžového. Je nehorázně otravný. Co má být ten pomeranč? Hej, víte, co je lepší, než být astronaut? Být prdonaut! Za modrým běžím, je to tak! Vidím, jestli opraví každý dráp! Jo! Nech mě bejt. Za bílým běžím, kam pak chce jít. Podezřelé elektriku opravy. Co? Nechovám se podezřele. To ty si podezřelej. Za zeleným běžím, teď zabočil. Hopa, do šachty zaskočil. Počkat, co si to řek? To je červený, frajer libový. Čepku jak viking, to se ví. Hej, přestaň zpívat, tohle je vážné. Co jsi to předtím řek? Že máš super čapku. A předtím? Gaga gugu. To si předtím neřekl. Ale řek, moje první slova po narození. Nemyslel jsem tak moc. Ale řekni to na rovinu. Viděla jsi zeleného skočit do šachty? Kdy? Zrovna teď? Ano, zrovna teď. Ne, zrovna teď jsem ho viděl vyskočit ze šachty. Co? Ale no tak, zelenáči, to je dost bezhlavé jednání. Pane bože, krizová porada. Všichni poslouchejte. Kdy? Já mluvím sám, nechci to klidit. Ano, dobrý, Rudej je bezhlavej. Hele, můžeme prosím vyhodit oranžovýho. Jo, nechceme přestat rýmovat. Jo, budu hlasovat pro oranžového. Ten smrad z toho prdnutí se dostal do mojí kyslíkové nádrže a putuje mi v plicích už přes čtvrt hodiny. Černej je naštvanej. Opravdě stál hned vedle těla zavražděného, když jsem tam vešel. Kdo chce vyhodit oranžového, ať řekne já. Ne, to nemůžete, neukázal jsem vám triky s jazykem. Jo, většina rozhodla, oranžový letí. Co to? Asi jsme měli specifikovat, kterého oranžového chceme vyhodit. Hele, podívejte, byl to zrádce. Jupi, asi bychom se měli vrátit k úkolům, co? Vidíš to růžově? Tak jo, co pak mám dál na seznamu úkolů? Co takhle zemřít? Sice zelený, ale střelený. Teď se směješ naposled. Tvůj poslední vtípek. Jsi jediný, kdo o mě ví pravdu. A proto chcípneš. Ha, netrefil. Hele, upřímně, tohle si přestřelil. Jo, nic nežím. To jako vážně? Aha, s nožem se neběhá. To má dobrý. Být jako kladivo na čarodějnice. Tak a dost. Svolávám poradu. Poslyšte všichni, musíme vyhodit oranžového, tedy otravného pomeranče. Dohání mě k šílenství. Šílenství? Nevím, kdo si tu před chvílí z druhého vystřelil. Souhlasím se zeleným. Neviděl jsem pomeranče za celou dobu splnit jediný úkol. O čem to sakra mluvíš? Dělal jsem všechny svoje úkoly. Popravdě mám skoro všechny hotové. Podívej. Úkol 1, nechutný vtip o prdonautovi. Úkol 2, zpívat lidem otravné písničky. Úkol 3, rýmovat jména všech, až budou úplně otrávení. No tak počkat, to mi chcete jako říct, že celou dobu dělal jen svoji práci? Jo, a dělal to hodně dobře. Aha, tak hádám, že asi mluví pravdu. Kdo tedy chce vyhodit zeleného z lodi? Já! Ne, na tohle zaplatíte! Promiň nám, pomeranči. Klidu, černý, nevidím to tak černě. Jo, vrátíš mi ten seznam, ještě si musím odškrtnout jeden úkol. Snad ne otravovat černého. Ne, je to úkol 4, řídit loď. Počkej, to znamená, že celou dobu nikdo nekormidloval tuhle vesmírnou loď? Ty
Tak to bude pro dnešní video všechno. Jinak určitě budou videa, kde se budeme dívat na různého otravného pomeranče. Tady vidíte, to je ještě hodně dílo otravného pomeranče. A dneska se teda podíváme jenom na jedno. To bude pro dnešní video všechno. Naschledanou.